první ze čtyř rozplavek mužů na dlouhé polohovce. Pavel Janeček hned v té první rozplavbě a v dráze šesté. Pavel měl původně startovat pouze v této disciplíně, to znamená 400 metrů polohový závod, ale dostal šanci si, jak se říká, ošahat bazén v Barceloně už na 200 polohou, to znamená na poloviční trať. Ta se mu povedla, řekl bych, výtečně, protože si zlepšil svoje osobní maximum, kdy zapal čas, který měl hodnotu pod 2 minuty a 4 vteřiny, konkrétně 2:03.83. A já věřím, že mu to psychicky pomohlo a že ho to nakoplo do tady té 400, takže rychlost určitě má. Doufejme, že mu vydržela i vytrvalost a takový kvalitní výkon. Jeho nejlepší letošní výkon na 400 metrů polohově má hodnotu 4:27.28, což je i čas, kterým se jsem samozřejmě kvalifikoval. No, nebylo by špatné zaútočit na ten český rekord, který už je od roku 1983. Je hodně vousatej. Je držení Jošky Hladkého a byl náš vynikající polohovkář, který sbíral opravdu velké vavříny v této disciplíně. V první rozplavbě je tam Hestloj v nulté dráze, Kytin v první, Straždas ve druhé, Kněževič ve třetí, Dimitrov ve čtvrté, Olmeka v páté, Jeneček tedy v šesté, Meyer v sedmé, Plzí v osmé a Maklapet ve deváté dráze. Pro Pavla je to druhá účast na mistrovství světa, nicméně na mistrovství světa dospělých je to první, protože on se účastnil mistrovství světa juniorů v Peru. Také se zúčastnil mistrovství Evropy juniorů jak v Belehradě, tak v Antwerpách, to znamená, že startoval na obou juniorských Evropách, což je vlastně maximální možnost, co může plavec startovat. A také se zúčastnil mistrovství Evropy ve francouzském Chartres v roce 2012. Pavel Janeček po první 54. po té druhé obracel z pátého místa. Víme, co ta třetí 50. No a třetí místo. Osu nahoru. To jsem měl možnost s ním mluvit ještě na soustředění, než odlétal na mistrovství světa, tak jeho cíl pro toto mistrovství bylo zapalovat někde okolo času 4:25, což znamená přiblížit se jdeme tomu k českému rekordu. Já myslím, že každý osobák pro něj bude super. Opět jdeme na změnu plaveckého stylu. Janeček už na druhém místě za Mrabetem, který v té deváté dráze postupně přesportoval Meyera. Meyer bude mít problémy právě také s Pavlem Janečkem. Nevím, ty máš nějaké informace, jestli Pavlovi třeba nesedí jeden z těch čtyř stylů nějak výrazně, nebo jestli je to vyrovnaný plavec? Co se týká znaků nebo kraulu, taky vynikající, stejně tak na delfínu. Myslím si, že pro něj nejslabší, v úvozovkách nejslabší článek, ono říct, že má nějakou disciplínu slabou, když dokáže plavat 400 polohovku na dlouhém bazéně za 4:27, je trošku troufalé, ale myslím, že nejslabší jsou pro něj prsa. Mrabet, Meyer a Janeček, takové je původné pořadí na těch nejlepších pozicích. Tahle rozplavba vízí docela širokou škálu výkonu a techniky. Polohovky prsa všeobecně jsou složitý pro všechny polohovkáře. I když ten polohovkář je extra třída, tak dost často se stává, že prostě má ty prsa naprosto nejslabší. Ono to můžeme vidět v podstatě v případě Katinky Hošova a podobně, kdy oni jsou schopni zapalovat na mistrovství světa jak delfín znak, tak kraul, ale do těch prsavských disciplín se nehrnou, stejně tak Phelps. On ji dokázal zapalovat velice kvalitně, ale na opravdu velkých závodech ji neplaval, protože tam ta specializace je hrozně zná. Pavel na té druhé prsavské 50 se ztratil v souboji s Meyerem nebo Mrabetem skoro 3 sekundy, ale může to dohnat v té závodečné kraulařské stovce. A docela se daří.
jistý u rozplavby to nebude, to bude buď Meyer anebo Mrabet, tedy sedmá, respektive devátá dráha, ale tam bude důležitý ten čas Pavla Janečka, jestli si splní ten svůj osobní cíl na tomto světovém šampionátu. Troška pěstí, už se to krátí poslední metry, teď to hodně bolí. Nevypadá to špatně s tím časem. Sobák to bude. Mrabet první, Meyer druhý, Janeček třetí. 4:25:14 je čas Pavla Janečka v této rozplavbě. Super, jeho cíl byl plavat okolo 4:25, to se mu povedlo, řekl bych, na výtečnou, takže gratulace jemu i trenérovi.